Ahoj, vítejte v Udělej si sám. No, a dneska tady máme zase video s Playmobilem. Budeme dělat oblečení. A sice budeme zase pracovat s lakem. Takže určitě znáte tyhle ty oblečky pro Playmobil, který se dají otevřít. No a já je kompletně dneska předělám, tyhle ty šaty. Mám tady tyhle ty tři laky. A já to nebudu jako vybarovat celý, nebo jako to, ale budu tam dělat jenom tečky. Takže budu to dělat takovýhle stříkance. Já jsem potom sváně dala pečící papír, aby se to dalo dobře potom sundat, nebo prostě se to vezme výhodí. No a super na tom je, že ty laky se prostě do sebe vpijou. Takže já takhle opatrně vezmu. Teď to nechám zaschnout, už to je. No a teď, jak vidíte, to se nádherně třpití, leskne. No a hlavně ty efekty těch barviček, které se překryly přes sebe, mi přijdou fakt super. Takže teď oblečeme tu Playmobil figurku. Tak, takhle to celý vypadá, já myslím, že to je fakt jako super. Takže doufám, že se vám to líbilo. Takováhle prostě blbinka a jak si můžete s toho udělat hezký šatky. Takže, pokud máte chuť, odebírejte náš kanál. Zmačněte na zvoneček, abyste nepropásli žádný video. No a mrkněte na další videjka a já se budu těšit příště, mějte se hezky. Ahoj!